chtěl bych mluvit o tom, jakým způsobem číst Biblii s porozuměním. Jakým způsobem rozumět Biblii, jakým způsobem rozumět Božímu slovu. A pokládám to za naprosto stěžejní kázání, stěžejní věc, kterou... nebo téma, kterým by se každý křesťan měl zabývat a měl by ho mít vyřešené. Mnohokrát jako křesťané jsme takový citliví na to, když někdo začíná diskutovat o Biblii a vysvětluje nám, že něco úplně bychom neměli brát tak vážně. Jo? Braníme si tu knihu a rozumím tomu proč a myslím si, že je to správně, ale chci říct, že pokud chce někdo z vás, ať kdo nás sledujete, nebo možná někdo tady v sále, pokud mi chcete tvrdit, že berete Bibli celou a doslovně, tak vám dokážu, že tomu tak není. Protože každý z nás napříč církvema, nikdo nebere Bibli doslovně. A prosím vás, neházejte po mně ještě vajíčkama, počkejte do konce, jo? Co z toho vyjde, pak můžeme o tom nějakým způsobem diskutovat. Ale co tím myslím, když prohlašuji takovou docela odvážnou větu v křesťanském světě? Pokud čtete Bibli, tak víte, že je tam mnoho věcí, které tak nějak jak vnímáme nebo rozumíme tomu, že dneska už je děláme jinak. A přesně o tom mluvím. Jo, naše církev například nesvětí sobotu. Mnozí křesťané napříč křesťanstvím nezachovávají sobotu, přestože to je jedno z 10 přikázání, že bychom to měli takhle dělat. Takže to je možná první taková věc. Nevím, kolik z vás chlapi jste obřezaní, jak tady jste. Jo? Obřízka v Biblii prostě byla naprosto jasně řečena, ale nějakým způsobem, když procházíme ten text, tak se každý... je to pro nás jasné, dneska to neděláme, jsme někde jinde. Jo? Čili že snažím se poukázat na to, že je mnoho dalších, nejenom ve starém zákoně, ale mohli bychom jít do nového zákona, kde například Ježíš říká, že když tě svadí tvoje ruka nebo máš problémy s očima, tak si máš tu ruku uříznout anebo to oko vyloupnout. Já doufám, že nikdo z vás nevzal to slovo vážně a doslovně, tak jak je napsané. Protože jinak byste byli asi bez ruky, nebo bez oka, bez uší, nebo bez nějakých jiných částí těla. Jo, rozumíme zase, že to je obrazně, ale když to čteme, tak Ježíš tam neříká, hele, teď vám řeknu takové přirovnání, teď vám řeknu obraz a neberte to úplně doslovně. Jo, ale my si to takovým způsobem prostě překládáme. A samozřejmě mohli bychom jít dál do mnoha dalších věcí, jako například Pavel píše o ženách a píše tam, že ženy při modlitbě mají mít šatky na hlavě, u mužů se píše, že dlouhé vlasy jsou ohavnosti před Bohem, proto jsem takhle vyholený, jo, abych se Panu Bohu líbil. A další jakoby podobné věci, které víme jednoduše, že jsou někde jinde a že mají zřejmě nějaký kulturní podtext, že jim potřebujeme rozumět jinak a potřebujeme pochopit, jak to je. Ale přesto věřím, že pokud věříme tomu, a já tomu věřím, já věřím, že Bible je Boží slovo a že jako celek ta kniha je inspirovaná Bohem, ale pokud ty dvě věci dáme k sobě, tak musíme mít nějaké pravidla, musíme mít nějaké porozumění tomu, jak tu Bibli číst a co si vzít a co ne. Protože asi souhlasíte se mnou, že to nemůže být tak, co se nám líbí, to vezmeme a co se nám nelíbí, to nevezmeme. Jo, tak musí být nějaký klíč k tomu porozumění toho slova, klíč k tomu, abychom porozuměli, o čem ta kniha je a co nám Pán Bůh skrze to chce říct. Ještě tady mám poslední jakoby příklad, který je napsaný otroci a páni. Že jo? Pavel píše, otroci, poslouchejte své pány. A dlouhou dobu církev tím obhajovala otroctví. A když mnozí lidé a samozřejmě i část církve bojovala pro zrušení otroctví, tak ale byla druhá část církve, která říkala, ne, v Biblii to je napsané. A prostě Pavel jasně říká, že ti otroci mají poslouchat své pány, to znamená, tím posvěcuje to otroctví. Jo? A mohli bychom jít prostě dál a dál v těch různých věcech. Takže pojďme si říct některé alespoň základní
základní principy pro výklad Bible, výklad Božího slova. Víme, že ta kniha je rozdělena na takové dvě části, že je rozdělena na starý zákon a nový zákon. A já nechci moc o tom mluvit, ale zhrnu to velmi takovým jednoduchým prohlášením. Já věřím, že my jako novozákonní církev jsme v nové smlouvě. To znamená, pro nás platí, nebo když bych to řekl právnickým jazykem, tak my máme podepsanou tu novou smlouvu, ne starou smlouvu. Stará smlouva byla dána pro židovský národ, pro úplně v jiné době. Byla to jiná smlouva, která byla pro jiné lidi a ta smlouva byla uzavřena na základě obřízky, svěcení svobody a všech těch věcí, které jsou s tím spojené. To znamená, když to zjednodušuju a přátelé, zjednodušuju, to je, není to úplně, a já se ještě pak dostanu k tomu, proč máme starý zákon v Biblii a proč v něj věřím, zjednodušeně řečeno, pro nás platí nový zákon, ne starý zákon. Já nejsem starozákonním křesťanem, já nejsem židem a nic proti ním, já mám rád ten národ a mám rád Izrael, tu zemi a tak dále, není to nic s tím prostě spojeno, věřím, že jako pohané máme žehnat izraelskému národu, ale já nejsem v té starozákonní smlouvě, já jsem v novozákonní smlouvě. Takže to je první takové rozdělení, které velmi jednoduchým způsobem můžete oddělit od sebe. Můžete si říct, tady je starý zákon, tady je nový zákon. Pro mě, jako pro novozákonního křesťana, primárně platí nový zákon a starému zákonu musím porozumět na základě nového zákona. Protože jsem křesťan, jsem kristovec, jsem nasledovník Ježíše. V Janovi v 5. kapitole budu číst takový první biblický text, který nám pomůže porozumět tomu dnešnímu tématu. V Janovi v 5. kapitole od 37. verše pan Ježíš se tam baví s farizeji, baví se tam s těmi znalci písma, s lidma, kteří studovali starý zákon, studovali Toru, byli hluboko ve známosti toho slova a Ježíš jim něco velmi zajímavého vytyká. A myslím si, že to slovo nám trochu tomu pomůže porozumět. Ježíš tam říká, jo, čtu Jan 5:37. A sám otec, který mě poslal, vydal o mně svědectví. Vy jste nikdy neslyšeli jeho hlas, ani jste neviděli jeho podobu a jeho slovo ve vás nezůstává, protože nevěříte tomu, koho on poslal. Zkoumáte písma, protože se domníváte, že v nich máte věčný život. A právě ona svědčí o mně. Ale nechcete přijít ke mně, abyste měli život. Ježíš dává velmi silné prohlášení ohledně toho, jak bychom měli přistupovat k písmu. Mluví směrem k židům, kteří byli znalci písma, znalci zákona. A on jim říká, celý ten zákon, všechno to, co studujete, ty písma, vy je zkoumáte a myslíte si, že v tom písmu najdete věčný život. Ale Ježíš říká, ten věčný život je ve mně a to písmo ukazuje na mě. A to první pravidlo, které chci říct, pokud chcete porozumět Biblii a chcete ji číst s porozuměním, tak musíte porozumět a pochopit, že celá ta kniha je o Ježíši. K tomu byla napsána. Ukazuje na Ježíše a všechno musíme číst skrze Ježíše. To znamená, on je tím spasitelem, ta kniha není tím spasitelem. Přátelé, křesťané neuctívají knihu. My neuctíváme Bibli, my uctíváme Ježíše. A já to chci velmi otevřeně a velmi jasně říct. Já miluji Bibli, protože ta Bible mi zjevuje Ježíše a zjevuje, kdo on je. Ale já neuctívám knihu. Já neuctívám svatá písma, já uctívám Ježíše, který je zjevený v té knize, kde Ježíš vlastně o něm mluví. To znamená, život je v Ježíši, ne ve slovu, ne v té knize. Snažil jsem se vymyslet nějaký příklad, na základě kterého bychom to pochopili a úplně mě nic tak blízkého nenapadalo, ale možná vám pomůžou dva takové příklady, které chci uvést. Představte si, že budete mít doma návštěvu a řeknete té návštěvě, jídlo máš v ledničce. Co tím říkáte? Že v lednici je jídlo, ale to neznamená, že ta lednice je jídlo. Rozumíte?
Jo? V té lednici, ale někdo musí vlézt do té lednice, vybalit ji, vzít si to jídlo a najíst se. Pokud někdo se bude snažit sníst lednici, tak asi, ale někdy používáme takový příklad, jo, že jsem s prominutím vyžral ledničku, že jo, nebo něco takového. To znamená, že ten příklad možná je podobný v tom, že Ježíš je schovaný v písmu a my v něm máme život. A když porozumíme tomu principu, tak toho Ježíše z té knihy si můžeme vzít, můžeme porozumět a v něm máme život, ale velmi silně nás to posouvá v tom, že já nepotřebuji zkoumat doslovně každé slovíčko, které tam je napsané, a v podstatě ani nemůžu vytrhávat z kontextu, protože ta kniha byla napsána jako příběh a písmo se vykládá písmem, to znamená, musím ji vidět v kontextu a musím ji vidět celou a nemůžu se postavit prostě na jedno slovo, které nějakým způsobem je vytržené z celého kontextu. Jiný příklad, který mi ještě napadnul, je, vy, kdo letáte letadlema, tak víte, že než letadlo odstartuje, tak tam naskočí letušky a většinou nám vysvětlují, kde máme tu záchrannou vestu a jakým způsobem skočit z toho letadla. Je takové děsivé, ale když člověk lítá častěji, tak si na to zvykne a už to pak ani neposloucháte, že to víte, ale ta letuška říká něco v tom stylu, že pod sedátkem je nějaká schránka a v té schránce máš tu záchrannou vestu, kterou v případě nehody si máš vytáhnout a obliknout na sebe a vysvětluje ti, jak to máš udělat. Pak ti řekne, že před tebou je ten návod k použití toho, je tam vždycky takový papírek, kde to je na obrázcích ukázané, aby i ti, kteří neumí číst ten jazyk dané letecké společnosti, aby to pochopili, aby to viděli. A ta letuška ti vysvětluje prostě, máš tam vestu a máš tam prostě návod k použití a když budeš potřebovat se zachránit, tak to použij. Jo, to znamená, ta záchrana je v čem? Ta záchrana je v té krabičce pod sedátkem? Ano, můžeme to takhle říct. Ta záchrana je v tom návodu k použití? Ano, můžeme to takhle říct. Ale my víme, že ten papírek s návodem použití ti nepomůže. Stejně tak ta schránka pod sedátkem ti nepomůže. Ty musíš umět vytáhnout tu vestu, obliknout si, nafouknout ji a ty musíš umět tu vestu použít a proto potřebuješ to další. A tím se vlastně dostáváme k vysvětlení dalšího slova, které bych chtěl přečíst, kde Ježíš říká v Matouši ve 22. kapitole, Ježíš říká, zase mluví k farizeům a říká jim jako kdyby protiklad. A říká jim, vy bloudíte, protože neznáte písmo ani Boží moc. Jo? Matouš 22:29. Bloudíte, protože neznáte písmo. To znamená, Ježíš pokládal znalost písma za důležitou. Proč? Protože když máš tu vestu, ale nevíš, jak ji použít, tak je stejně k ničemu. To znamená, ten návod k použití, to, co ta letuška vysvětluje, ona tě nezachrání. Ale to, co sdílí tu informaci, ta informace tě zachrání. A to je příklad slova a Ježíše. To znamená, Ježíš je ukryt v písmu, Ježíš je ukryt v Biblii. A my ho tam můžeme najít a on je spasitel, on je záchránce. Proto my potřebujeme znát Bibli, proto potřebujeme starý zákon i nový zákon. Potřebujeme vše, co je v té knize napsané, celá Bible, tak jak je, já v ní věřím a jsem přesvědčený o tom, že to je Boží slovo. Ale možná vůči některým křesťanům se liším v tom, že já nějakým způsobem věřím tomu, že ta kniha se nemůže používat jako trhací kalendář. To znamená, nemůžu vzít nějaký jeden veršiček, přečíst si, co tam je napsané a říct prostě takhle to je a hotovo a takhle to platí a já na tom prostě stojím. Jo? Ježíš nebo Duch Svatý může takovým způsobem mluvit k nám, může mluvit do našeho života, ale my nikdy z toho nemůžeme udělat doktrinu. Já, to, co já se snažím teďka vysvětlit, je, já mluvím o tom, na čem stojí naše víra, na čem stojí naše doktriny. A v těch věcech potřebujeme přistupovat k Biblii jako k celku. Potřebujeme ji vykládat jiným písmem.
je taková, nechci vás příliš teologi zatěžovat, ale je taková teologická poučka, která říká, že když chceš postavit nějakou teologii, vytvořit nějaký základ, tak bys měl mít minimálně 3 verše v Biblii, které mluví o té stejné věci. Znamená, nikdy bys neměl stavět svou teologii, svou víru, to, čemu věříš, na jednom jediném slovu. Jo, ten příklad můžeme říct, to, co Pavel píše třeba o pokrývání hlav žen při modlitbě. To je na jednom jediném místě napsané. A proto z toho nemůžeme postavit doktrinu. Protože pokud by to byla doktrina, bylo by to důležité, tak určitě někdo by se zmínil o tom v nějakém jiném dopise. Možná Ježíš by o tom mluvil, možná jo, jinde bychom to našli. Znamená, já věřím, že všechny důležité věci jsou zapsané v písmu víckrát než jednou a ty doktrinální věci jsou tam takhle uložené a ty další věci, které jsou vedlejší a jako kdyby podepírají ten zbytek, tak nám vysvětlují mnohé jiné věci. Jo, nechci zacházet do detailů v tom. To znamená, pojďme se podívat teďka na to, jak Ježíš zacházel se slovem, co on s tím dělal. V Levitiku ve 20. kapitole v 10. verši je napsáno, kdyby někdo zcizoložil s provdanou ženou, kdyby někdo zcizoložil s ženou svého bližního, jistě bude usmrcen cizoložník i cizoložnice. My známe z Nového zákona ten příběh, když farizové přivedli ženu, kterou přistihli při cizoložství, přivedli k Ježíši a říkají, písmo říká, jo, zákon říká, oni citovali to, co jsem teďka četl, říkají, Bible říká, že ji máme usmrtit. Co ty k tomu řekneš? Rozumíte, jo, ten okamžik, který tam nastal. A Ježíš vlastně nenaplnil to slovo. Ježíš to neudělal, Ježíš ji neukamenoval, Ježíš tam prostě píše do toho písku a pak pokládá otázku, kdo z vás je bez viny, tak začněte s tím kamenováním a Ježíš jako kdyby poukázal, že ještě něco, co je nad tím, co Mojžíš dal Židům v té době. A já nechci zacházet do toho, protože to by bylo na celé vyučování, jak máme chápat starý zákon a tak dále a lásku a další věci, které jsou s tím spojené, ale chci jenom poukázat na to, že Ježíš přišel a najednou ty věci začal dělat jinak. A protože je začal dělat jinak, tak ho nenáviděli a proto ho přibili na křiž. To byl jediný důvod. Kdyby Ježíš se choval jako každý jiný farizeus, to znamená kamenoval by hříšníky, tak by nikdy zřejmě nevisel na křiži. Kdyby Ježíš naplňoval zákon tak, jak to předepisovali ti lidé, tak zřejmě prostě by to bylo jinak. Ale Ježíš v tom byl jiný. Proč Ježíš odpouštěl hříchy? Jo, zase odpuštění hříchu ze zákona bylo na základě oběti, na základě kněz mohl odpouštět hříchy a tak dále a tak dále. Jo, a oni mu spustí tam toho člověka ochrnutého na tom lehátku, pokud jste četli někdy ten příběh v evangelích, Ježíš se na něho podívá a říká, synu, odpouštějí se ti hříchy. A všichni farizeové byli zase úplně naježení, protože říkali, jak můžeš odpouštět hříchy? Ty nemůžeš odpouštět hříchy, protože písmo říká. Jo? A sválně to tak trochu jakoby vyhrocuji, protože chci dospět tomu názoru, že dneska mnozí křesťané vás stejně budou tlout s písmem po hlavě, stejně jak to dělali farizeové. A budou vám říkat, ale Bible prostě říká. Já řeknu ještě další velmi odvážné prohlášení, ale já věřím, že my jako novozákonní církev nemůžeme nový zákon brát stejným způsobem, jak Židé brali starý zákon. Jo, někdy jako křesťané se posuneme do toho, řekneme, dobře, tak to byl starý zákon, to bylo pro někoho jiného, ale my máme nový zákon a vlastně stejně jak Židé museli naplnit každé slovo toho písma, tak my musíme teďka naplnit každé slovo toho nového zákona. Já věřím, že ten přístup je jiný a na závěr se k tomu ještě dostaneme.
Pojďme si trochu něco říct o tom rozdělení písma, nebo jaké různé části v tom máme. Protože asi víme všichni, že Bible se skládá z mnoha knih, které napsali různí autoři v různé době, počínaje od stvoření až po zjevení Jana. A každá ta kniha má vlastně svůj charakter. A pokud chceme stavět vlastně doktriny, nebo chceme nějakým způsobem studovat písmo a chceme na tom založit naši víru, tak si myslím, že alespoň trošku bychom měli vědět, co je to za kniha, protože jiný přístup budu mít ke starému zákonu, jiný k novému. Ale stejně tak jiný přístup budu mít k historickým knihám, které jsou ve starém zákoně, jiný přístup budu mít k prorokům, jiný přístup budu mít k žálmům a k písni, k příslovím. Všechny ty věci prostě jsou. Jiný přístup budu mít k evangeliím, které mi popisují život Ježíše na této zemi. Jiný přístup budu mít k historické knize Skutku, kde je popsána vlastně první církev. Jiný přístup trochu budu mít k dopisům, které apoštolové psali různým zborům, které tam byly. Oni, rozumíte, apoštol Pavel nevěděl, že píše Bibli, když psal dopis Efeským nebo Římanům. On psal dopis prostě do nějakého existujícího zboru a řeší tam věci, které v tom zboru, v té církvi byly. A později my jsme vlastně jako, nebo my, já jsem u toho nebyl, ale tak starý nejsem, ale církev dala dohromady vlastně kanon těch knih a určila určité pravidla, že ty knihy musely být ověřené, že jsou napsané skutečně tím autorem, přijali se pouze knihy, které byly od apoštolů, od přímých nasledovníků Ježíše, anebo výjimku dali Pavlovi, který vlastně říká, že se setkal osobně s Ježíšem a že přijal evangelium od něj. To znamená, to bylo všechno pravidla pro to, jak se skládala tak nějak, se skládalo to, co my dneska držíme v ruce, jak se skládala ta kniha. Takže co v Bibli vidíme? V Bibli vidíme přímou Boží řeč. Vidíme, že Bůh něco mluví k Židům. V Novém zákoně Ježíš mluví nějaké věci a jeho výroky určitě by měly být ty nejvážnější. Máme učení Ježíše zaprotokolované v Biblii, v evangeliích ho můžeme číst, co Ježíš vyučoval. Ale zase musíme si položit otázku, ke komu Ježíš mluvil. Ježíš mluvil k lidem, kteří znali zákon. To znamená mnohokrát, jo, zase nechci do detailu a víckrát jsem už o tom mluvil, když jsme mluvili o různých věcech, jako byl třeba rozvod nebo další věci, že Ježíš, když mluvil k lidem, tak on vycházel z toho, že ti lidé už znali písmo a byli to znalci zákona a on něco konfrontoval a my zase to musíme vidět v tom kontextu. Pak máme učení apoštolů, máme takzvanou teologii nového zákona, která je zaznamenána nejvíc v těch listech, v dopisech, máme historickou knihu Skutku a máme v Novém zákoně prorockou knihu Zjevení, která je úplně na konci, kde se píše o oslaveném Ježíši. Když všechny ty věci zhrnu, byli bychom tady strašně dlouho, kdybych vám vysvětloval každou jednotlivou věc, jak k ní máme přistupovat, ale je mnoho dobrých knih, které vám můžou pomoct. Doporučuji knihu, která má stejný název jako moje kázání, já jsem ten název ukradl z té knihy, ta kniha se jmenuje Jak číst Bibli s porozuměním. Můžete si ji koupit ve většině nějakých dobrých křesťanských knihkupectví. Máme ji v půjčovně, můžete si půjčit, můžete si víc o tom nastudovat. To, co doporučuji, když čtete Biblii a čtete nějakou knihu, abyste si přečetli i ten úvod, který je před tou knihou, aspoň ve většině Bibli tam je, kde je popsané, kdy ta kniha byla napsána, komu byla napsána, co ta kniha obsahuje, proč byla napsána a tak dále. Protože vám mnohokrát vysvětlí, ten úvod vám vysvětlí, proč jsou některé věci tam napsané, které tam jsou. A pomalu se chylíme k závěru, ale to, čím chci skončit, je, že takové to rčení, které jsem už říkal prostě na začátku, že já věřím, že ten správný přístup k Biblii je, že říkáme, v lednici je jídlo, ale potřebuješ si ho vytáhnout a potřebuješ si ho vzít. To znamená, v Biblii je život, ale tím životem je Ježíš. Tím životem nejsou ty písmenka. To znamená, my celou Biblii, my celou tu knihu, od začátku až do konce, my ji musíme chápat skrze osobu a oběť Pana Ježíše Krista. A když takhle budeme k tomu přistupovat, tak najednou mnoho věcí, které jsou okolo nás, tak se změní.
proto Ježíš vlastně říká, zkoumáte písma, protože se domníváte, že v nich máte život. Ale Ježíš říká, ale ten život je ve mně. Ten život je ve mně a ty písma poukazují na mě. To znamená, já věřím, že Ježíš je v celém písmu. Ježíš je u stvoření, jako to slovo, které tvořilo. Ježíš se potkává s Abrahamem, Ježíš je ve starém zákoně, Ježíš je v prorocích, Ježíš je v žalmech, vidíme ho naprosto všude. Pak se Ježíš zjevuje v evangeliích, zjevuje se v těle a je tam vlastně popsány. Jo? Pak máme tu knihu Skutku, kde Ježíš je v církvi, kde církev jako jeho tělo je ustanovena, je zjevena na této zemi a my máme zase zaznamenaný ten historický okamžik první církve. Pak církev jde, nebo Bible jde dál a jsou ty dopisy, kde se řeší různé teologické věci, které církev v té době řešila a pak Bible končí tou knihou, kde je oslavený Ježíš a tou prorockou knihou Zjevení, kde znova je to všechno o Ježíši. Znamená od začátku až do konce je to o Ježíši. Další úžasnou knihu, kterou vám doporučuji si přečíst, se jmenuje Kdo obědval s Abrahamem a ta kniha vlastně popisuje Ježíše ve starém zákoně. Kde Ježíš všude vystupuje, kde byl. A o tom Ježíš mluvil s učedníkama. To se jim snažil vysvětlovat. My máme krásný příklad zapsaný v Novém zákoně, kdy vlastně po zmrtvýchvstání byli ti dva učedníci, kteří šli do Emaus a Ježíš se k ním nějak přitočil a říká, chlapi, kam jdete? A oni říkali, no, prcháme z Jeruzaléma, že jo, asi si jediný, kdo neslyšel o tom, že to našeho Ježíše umučili. A Ježíš šel s něma, ale oni ho nepoznali. A přišli pak domů a tam je řečeno, že jim začal odkryvat písma, že jim začal ukazovat ty věci ze starého zákona. Oni nový ještě neměli, že jo? Nový zákon byl mnoho let později, ten se teprve začínal psát. Ale Ježíš jim ukazoval ze starého zákona na Mesiáše. A pak je tam krásná věta napsané, že oni najednou, když to pochopili a uviděli, tak je řečeno, že říkají jeden druhému, co pak naše srdce neplesali, co pak jsme to necítili, když on přišel k nám a když nám začal vysvětlovat, kým je. Já chci vám říct jeden důležitý princip. Když pochopíte to, o čem mluvím, a možná pro někoho z vás to je hodně radikální, možná jo, máte stále ještě ten obranný štít, za kterým se schováváte a říkáte si, co to tady do mě pouštíš za divné věci a divné vyučování. Ale když pochopíte, že celá ta kniha je o Ježíši, tak vaše srdce bude plesat stejně jako srdce těch lidí. Když bych to přeložil do nějakého srozumitelnějšího jazyka, najednou uvidíte tu svobodu, která v té knize je. Přestanete s tou knihou běhat a mlátit někoho po hlavě, ale budete skakat 2 metry vysoko, najednou uvidíte Ježíše, který v tom je. Najednou uvidíte tu svobodu, uvidíte odpuštění, uvidíte všechny věci, které on v tom udělal, které on pro nás udělal. A ti učedníci, oni, tam je popsané, že když šli do toho Emaus, tak byli unavení a takový hotoví a jo, taková ta klasická prostě depka, ve které tam šli, ale najednou, když se jim pak Ježíš ztratil, protože on tam s něma lámal chleba a pak najednou zmizel a v tom okamžiku jim to došlo, že tam seděl chlap a najednou tam prostě ten chlap není, tak pochopili, kdo Ježíš je a v tom okamžiku prostě oni v té radosti vyskočili a běželi zpátky tu cestu do Jeruzaléma. Běželi prostě za učedníkama, byli naprosto v úžasu z toho, co objevili. Jo? Proč? Protože to byli Židé, kteří byli zvyklí na to, musíš, nesmíš, musím to dodržovat, nesmím dělat tamto, musím dělat to. A oni v tom žili, to byl prostě jejich život. Nevím, jestli někdo z vás vyrostl v nějakém podobném náboženství nebo vyrostl v církvi, která byla taková hodně zákonická, kde to bylo položené prostě na tom, co všechno se může a co se nesmí dělat. Já jsem víckrát už popisoval moji církev mého dětství a vážím si všechny ty vedoucí, kteří tam byli, ale vyrostl jsem prostě v církvi, která hodně dávala důraz na to, co můžeš a co nesmíš dělat. Ale v okamžiku, kdy jsem uviděl Ježíše,
když jsem ho uviděl v Mojžíšově zákoně, když jsem ho uviděl v žálmech, když jsem ho uviděl při stvoření, jak tvořil svět, když jsem ho uviděl v prorocích, když jsem ho uviděl v evangelích, když jsem ho uviděl v Pavlových dopisech, když jsem ho uviděl ve zjevení, tak najednou moje srdce stejně skákalo jako těch učedníků. Najednou jsem uviděl tu svobodu, jsem řekl, to není vůbec o tom. Přátelé, to byl jeden z největších objevů mého života, když jsem pochopil, o čem je písmo. Že to není kniha plná pravidel, která nám byla dána proto, aby nás Bůh měl podle čeho soudit. Ale že to je kniha, která mluví o Ježíši, o tvém spasiteli, která mluví o tom největším člověku dějin, která mluví o tom, kdo stvořil tento krásný svět pro tebe a pro mě, která mluví vlastně o tom, jak Bůh připravoval příchod Ježíše na tuto planetu, která mluví o tom, co Ježíš pro nás udělal, když umíral za nás, a která mluví o tom, co je před náma a co nás čeká. A když tohle z toho pochopí, tak ta kniha se stane tím největším pokladem tvého života. Před cokoliv tam budeš číst, tak tam budeš objevovat Ježíše. Budeš objevovat Ježíše a budeš z něho fascinovaný, budeš z něho nadšený, budeš z něho víc a víc hotový, budeš do něj víc a víc zamilovaný, budeš se těšit a budeš se připravovat na to, že jednoho dne budeš s ním. Nedávno víte, že zemřel můj otec a ty poslední dny a týdny přebyl dlouhodobě nemocný a chystal se už na odchod z této země, ale ty dny byly pro nás krásné v tom, že mi vyprávěl o nebi, že se těšil na to, že říkal, můj táta mě už tam čeká a on mi to ukázal a on mluvil ke mně to a to. A pak večer nebo dva večery před svou smrtí mi najednou volá a říká, táta mi řekl, že jdu domů. Už se asi ráno neprobudím, tak se chci s tebou rozloučit. A nebylo to nic prostě smutného, ale vyprávěl, já jdu za ním. Jo, rozumíte, toho, kterého poznal v písmu, toho, kterému sloužil celý život, tak najednou se těšil, že jde za ním, že jde domů. A to je vlastně jádro evangelia, to je jádro tohoto písma. Nikdy to, prosím vás, nesnižte na nějakou knihu pravidel, které nikdy to nesnižte na trestní zákonník. Víte, co je trestný zákonník? Tam jsou popsány prostě věci, které musíš dělat, nemusíš dělat, a když něco překročíš, tak kolik let za to budeš sedět ve vězení. Ale mnohokrát z Bible tohle z toho děláme, že z té nejúžasnější knihy, která je na této planetě, tak my z ní uděláme nějaký zákonník, podle kterého nás Bůh bude soudit. Já jsem zachráněný díky milosti Ježíše. On mě obmyl svou krví a protože on zaplatil za moje hříchy, tak já se můžu těšit do nebe a dokud ještě on mě tady nechá a chvíli budeme spolu a budeme dělat nějaké skvělé věci, tak můžeme společně si užívat to objevování, které je v písmu. Mohl bych pokračovat dál a mluvit další hodinu o různých příkladech, které jsou v té knize schované, které tam jsou zapečetěné, ale nechci vysvětlit všechno, ale chci vám ukázat směr. Když dneska odpoledne vemeš tu knihu, nebo zítra někde v metru si otevřeš evangelium a budeš si ho číst, tak tě chci povzbudit k tomu, aby si takovým způsobem se díval na tu knihu. Aby si četl starý zákon. Aby si četl nový zákon, aby si četl knihu Zjevení, aby si přemýšlel, kde je v tom ukázaný Ježíš, jaký on je, kým on byl, aby si ho poznával víc a víc, protože on chce s tebou žít jako tvůj partner, jako někdo, kdo kráčí skrz život spolu s tebou. Možná prožíváš krásné období ve svém životě, možná prožíváš blbé období ve svém životě, ale Ježíš je vedle nás. Rozumíte, Ježíš kráčí životem spolu s náma. A když přijde ten den, kdy budeme mít zaklepat na nebeskou bránu, tak budeme vědět, že tam je náš nejlepší kamarád, který celý život prošel s náma. Ježíš chce být tvým přítelem. Ježíš chce být tvým přítelem. Ježíš chce jít vedle tebe, chce být strašně blízko u tebe. Nebuď člověkem, který to sníží na nějakou jinou úroveň, který to posune prostě někde jinde. Ježíš řekl jedno takové podobenství, možná ještě to řeknu a tím skončím, protože mám ještě chvíli čas. Ježíš řekl takové podobenství, kde varuje a křesťané se
přemýšlí, co to může znamenat. A slyšel jsem spoustu výkladů. Já ke všem těm výkladům vám dám ještě jeden. Ježíš řekl takové podobenství, kde říká, že když přijdou ti lidé jednoho dne do nebe, tak budou říkat, pane, my jsme ve tvém jménu uzdravovali a dělali jsme to a dělali jsme to a dělali jsme tamto. A Ježíš jim řekne, já vás neznám. A pak budou jiní, kteří se nechlubili těmi skutky, jo? kteří jakoby neměli příliš mnoho věcí, které mohli říct, já jsem udělal to a udělal to, ale Ježíš jim řekne, pojďte dál, protože na vás čekám a na vás se těším. A můžete vzít ten můj výklad, nebo nemusíte, ale já jsem stále víc a víc přesvědčený, že Ježíš mluvil o farizeích a mluvil o tom, o čem dneska jsme mluvili. Že mluvil o postoji. A říkal, že ty můžeš být člověk, který můžeš mít přečtenou tu knihu od zadu dopředu a od předu dozadu a já nevím, jak ještě se dá prostě přečíst. Můžeš ji znát nazpaměť, můžeš dodržovat všechny věci, jo, ještě třikrát víc, aby náhodou si je neporušil. Protože přesně takový byli ti farizeové. A přesto Ježíš ti řekne, bloudíš a já tě neznám. Protože to je úplně o něčem jiném. To je o tom, aby si mě znal. Aby si osobně znal Ježíše, ne o tom, aby si dodržoval svatou knihu. Pokud chceš dodržovat svatou knihu, běž raději k islámu. Skutečně křesťanství s tím nemá nic společného. Najdi si jiné náboženství, nenič křesťanství, nenič tu krásu, která na křesťanství je. Protože křesťanství je o víře v Ježíše Krista, o osobě Ježíše Krista, o tom, že my s ním můžeme žít, že my s ním můžeme komunikovat, že on, stvořitel celého vesmíru, chce být tvým přítelem. Pojďte, budeme končit, budeme se modlit a poprosím kapelu, kdyby ještě mohla přijít a kdybychom mohli zaspívat poslední píseň. A já bych se chtěl modlit dneska s těma, kteří jsou tady a nemají osobní vztah s Ježíšem. Pokud jsi tady, jsi na tomto místě a nemůžeš říct, Ježíš je můj přítel. Možná znáš Bibli, možná ji neznáš, možná jsi ateista, možná se pokladáš za křesťana, ale víš, že nemáš osobní vztah s Ježíšem, že s ním nežiješ v tom každodenním životě, že není tvůj blízký přítel. Pak bych se chtěl s tebou modlit o to, aby Ježíš se dneska tvým přítelem mohl stát, aby si ho mohl poznat v té knize, aby si mohl objevit to, co ti dva učedníci, když šli do Emaus, aby si najednou mohl říct, wow, tak to je o něm prostě. To je celé o Ježíši. To není o tom, co mám nebo nemám dodržovat, ale to je o někom, kdo chce být velmi blízko mě. Ježíš chce přijít dneska do tvého života a chce žít s tebou. Chce procházet tím životem spolu s tebou. A já vás chci poprosit, kdybychom mohli sklonit svoje hlavy nějak, nebo alespoň nekoukat jeden po druhém, aby to byl takový okamžik, kdy každý tady je sám za sebe. A chci poprosit ty, kteří chtějí říct, Ježíši, já tě chci nasledovat a já ti chci dát svůj život, já chci buď obnovit vztah s tebou, anebo chci začít vztah s tebou, abyste mohli zvednout svoji ruku. Krátce, ať vás vidím. Děkuji. Ještě někdo, díky. Ještě někdo, tam vidím, díky. Ještě někdo někde, děkuji. Díky. Děkuji každému, kdo ve svém srdci říkáte, Ježíši, já tě chci nasledovat, já chci jít za tebou. Ať to je poprvé v životě nebo po několikáté, tak pojďme se teďka společně modlit a pojďme pozvat Ježíše do svého života. Můžete všichni opakovat po mě tu modlitbu, pokud budete chtít. Vy, kdo jste zvedli ruku, tak ji opakujte. Vy ostatní pomozte těm, kteří tu ruku zvedli, ať nejsou oni jediní, kteří v tom sále říkají. A nějak polohlasně, společně se budeme modlit o to, aby Ježíš přišel a stal se vaším nejlepším přítelem. Pane Ježíši Kriste, já ti děkuji za to, že jsi můj spasitel a zachránce. Já ti dneska dávám svůj život a lituji mých hříchů. Ježíši, odpusť mi můj náboženský postoj.
odpusť mi, že jsem knihu, která celá mluví o tobě jako o osobě, degradoval na seznam pravidel, které mám dodržovat. Já nechci se řídit literou zákona, ale já chci žít s tebou ve vztahu. Pane Ježíši, proměň můj život. Dej, ať tě vidím v každé situaci ve svém životě. Ať vidím tvoji blízkost. Ať můžu žít s tebou. Díky za tvoji záchranu. A díky za to, že od dnešního dne můžu žít naplno pro tebe. Amen. Amen. Církev, pojďme ještě poslední písni uctit toho, který je v této knize. Našeho nejlepšího kamaráda, našeho nejlepšího přítele, našeho nejstaršího bratra, toho, který sedí v nebesích po pravici Otce a který se těší na to, jak s tebou bude procházet životem a jak jednoho dne s tím budeš trávit celou věčnost. Nebesa jsou dom v tom, volám sláva k výšinám. Ty jsi pánem mocných zázraků, jsi nám vzácný, vzácný. Celý vesmír je tvé slávy druh. Jsi nám vzácný, vzácný, králi nebe země, králi nebe země. Jsi mým světlem, dnes ráda chválu zdám. A i když půjdu temnou nocí, budu volat, jsi můj pán. Ty jsi pánem mocných zázraků, jsi nám vzácný, vzácný. Celý vesmír je tvé slávy druh, jsi nám vzácný, vzácný. Ty jsi pánem mocných zázraků, jsi nám vzácný, vzácný. Celý vesmír je tvé slávy druh. Lásku svou nám dáváš od věku.
nám vzácný, vzácný. Ještě věřím, že jedno prorocké slovo, které tady má zaznít, tak předám mikrofon. Dobrý den. Před chválemi jsem slyšela Boží hlas. A bylo v něm hodně smutku, ale bylo v tom v něm hodně očekávání. A znělo to takhle. Já jsem s tebou. Neboj se slyšet můj hlas. Začal jsem k tobě mluvit. Ale ty se bojíš. Neboj se mě. To, co ti říkám, jsou má slova. Je cesta, kterou jsem pro tebe připravil. A neboj se toho, že po té cestě nedokážeš jít. Spolehni se na moji lásku a já ti pomůžu překonat tvůj strach. Bůh ti žehnej. Amen. Díky. Věřím, že to má nějakou souvislost s tím, o čem jsme mluvili, a někdy vykročit z náboženství je obrovský strach. A máš pocit, že najednou budeš bez pravidel, že nemáš po čem jít, že to jako chození po vodě. Ale přesně o tom je život víry a o tom je vztah. O tom je vztah, který Ježíš chce s tebou mít. Takže užívejte si ho, žijte s Ježíšem, protože on je ten, kdo chce být vaším největším pozemským i nebeským průvodcem. Takže to je všechno.